dnešního videa a dneska si vyzkoušíme Hypercharge Nagase. Já jsem ji už koupil jako před kamerou a zkusíme nakoupit nějaký tady tyhle sushi roly. Takže jdeme na první. Takže vyzkoušíme trik, že zkusíme švihat podle toho meče. Tak. A nic, wasabi power a je to extra hot, jako hele, doufám, že to bude nahenka. Jestli to bude nahenka, tak to je, no tak. Ale jako na časí tak je dobrý, tak zkusíme zase a nic, no. Tak, no, já už mám gemy. Takže 2 gemy, no, takže jako mohli bychom to stihnout. Tak, ale teďka už jdeme ale vyzkoušet tu Hypercharge Nagase. Jako docela mě to hodně zajímá. A jako vlastně jak se může jako nabít, jako jestli se nabíjí jako rychle nebo pomalu. Tak schválně to zjistíme teďka v této hře. Takže ok, vypadá docela ta ikonka, tam ty Hypercharge docela vypadá zajímavě. A jsou tady wasabi powery, takže já mám to Nagase podle mě to hot se myslím, a jako je docela dost dobrá. Hitneš cápka a prostě dropne tam ten, bude prostě na zemi nějaký duch prostě a pak já mám gadgetu, že to vybouchne. Hele, tady je cápek. Jo, je to Spike. Tak nic, tak tam nebyl. Tak já jsem to, no tak nic, no tak vyzkoušíme to asi v jiných asi modech, protože asi v Showdownu to asi nepůjde asi načíst. Mohli bychom vyzkoušet asi knockouty. Mohli bychom třeba. Doufám, že nebudu mít bad randomy. A dejte like a odběr, jestli chcete takovýhle podobný videa, třeba z Bravo Stars a takhle. Ok, hele, Edgar a Tick, takže, no, Edgar jako, no, jako nic moc, no. Jestli jako, dobrý, no, super. Kam tak ten to udělal docela dobře, ok. Mám docela hodně načtený Hypercharge, takže tak jako to bych možná mohl stihnout i. Jestli bych nebyl tak blbej a trefil, hele, tak, yes. Já jsem to nepoužil, já jsem inteligent, jo, dobrý, prohráli jsme. Tak já to vyzkouším. Dobrý, no. Oni stojí na místě. Tak počkejte, tak. Tak, kámo, tak co to bylo? Co to? Viděli jste to? Co to bylo? Kámo, tak jako. No, tak teďka to asi dáme? Možná dáme? On má taky hypu. Tak on tam má, když tak, yes, vyhráli jsme. Ale co to bylo? Viděli jste to? To já nechápu. Co to bylo? Hele, máme Star Drop, Rare, klasika. Jsem po je čekal. Hele, budeme mít za chvilku další sushi. Mohli bychom to jo, takže musíme ještě dát 2 veny, takže jdeme na to. Hele, tam je Mac, vidím tam Mac, to, no jasně, no. Já mám totálně špatný tým. Ale já mám hypu aspoň, no. Jo, dobrý, máme aspoň všichni hypu, ale oni asi mají tak, jo. No, aha, Mac nemá. Jo. To je fake, no, tak ten boss je taky dobrý, on se, jo, tak teďka jsem no, co měl dělat. A co jako udělat ten Crow? Hele, no. Jako nemusel používat takovou lutinu, no, teďka jako je docela špatný, jo, hele.
Mám Outinu, ale je když tak, jo, tak asi bas. No tak to jsme GG. Já jsem se koukal na někoho a já jsem chcípl, no. A jako já nevím, no, ale ten jako gas jako na tamtý hypercharge, jako já nevím, no, jestli to jako je dobrý, ale jako může být dobrý, tak já to ještě vyzkouším ještě v training rounds. Jako, aby jsme to viděli, jak to fakt dopravdy fakt jakože dobře vypadá, jak to prostě vypadá, tak jakože to mě docela zajímá. Dává to jako damage? Jo, on to dává 5000 damage, tak to je docela dobrý. To je dost dobrý. Jako, nechci nic říkat, ale docela dobrý, jakože když to dává 5000 damage, to jsem nečekal, že to bude takhle dávat damage. No, já se ještě jdu kouknout ještě do shopu. A to je škoda, že mohli bychom třeba vyzkoušet třeba Kenjiho, ale já už mám gemy, no, takže to už je docela špatný, no. Já jsem utratil úplně všechno, no, jako nevím, no, jako to je docela smůla. Se tady vyzvednu daily freebie, to tam mějte, jako teda vyzvedávejte si to, protože daily freebie jako je docela dobrý, jako že víte co, jako je to zadarmo. Takže jako mohli bychom si dát ještě jednu hru, ale já bych dal možná duely, nebo když je to push za gase, tak zkusíme knockout. Teda. Doufám, že tam, jo, to budou asi boti, jo, to jsou boti. Máme aspoň Barleyho a Mandy. A Barley má jako hypercharge. Teda legendary, já už jsem blblej. Pozor na Henka. Dobrý. Tak. A už budu mít za chvilku hypercharge. Teďka jenom třeba 2 hity a už to mám. Jo, teďka poslední. A mám to. Jo, mám to. Yes. Dobrý. A teďka mám tu hypercharge, takže využiju to a schválně. A tady bude asi... Jo. Tak a pojďte, kámo, tak to je OP, tak to je... Ty pišťalo, kámo. Tak to je dobrý, to je strašně dobrý. Kámo, tak ale jako... No, tak to je jako až moc dobrý, ne? Nějaký jako to je až... Ty crazy, kam co to bylo? Jako, já si myslím, že ta hypercharge jako je fakt broken. Jako asi na Chestera asi byla ještě víc jako broken, ale tahle jako je docela i dobrá. Možná se to i vyplatilo. Jako napište mi jako svůj názor na tuhle hypercharge, jestli je dobrá, jestli se vyplatí ji koupit nebo ne. Já si myslím, že se to i maličko vyplatí. Jo, takže mě tady ještě zabijou. Nebo možná zabiju toho Spikea i. No tak jen zabiju. Drhám. Jo, tak... Asi Rico je mrtvej a jako, co tady mám dělat já? No, co jsem měl dělat? A tak jsem ubral, no. Hele, máme půlku hypercharge. Jo, dobrý, no, toxic. Tak. Spike. Ten Spike, ten mě docela hodně štve. No, musím takhle trefovat nějak, jako... Na slepo. Jo.
Dobrý, no, to je dobrý, no, super. Hele, yes. Ještě bych možná využil tu hyper. Tak, já takhle půjdu. Ne, mě prozradil. Jo, pojď. Hele, já ho možná dám. Tak, pojď sem. Vlastně, počkej, proč vlastně používám autoshot? No, dobrý. No, on má hypu. Pojď, yes! Jo, já jsem to dal. Jo, dobrý. Kam teďka kdyby dal normálně dislike ten Mortis, tak já nevím. A teďka uvidí pěkně, jak se to hraje. Jo, ale no, tak dobrý, no, super. Zabil jsem Rika, ale já jsem mrtvej. Takže teďka to je jenom na našich teammatech. Kam oni teďka začali hrát, nebo jako co? Kam jestli to nedají, tak já už fakt nevím. Reálně jsem to předtím kolo, tak jsem jako zachránil docela dost. Jo, tak to docela dobrý. Kamo. Tak co to bylo za ultinu, toho Mortice? Ale dobrý, máme win. Hele, máme sushi. A za sebe power, no. Kámo, já jsem dostal Inferno. Kámo, yes. Moje první. Je to na draka. Tak to je jako docela dobrý, jako docela v pohodě, jako. Tak pro tohle video to bylo všechno. A jestli chcete teda další videa, tak mohli byste dát třeba 10 lajků a natočím další videa. Tak čus!